Zdravím vás srdečně a jenom teda pro pořádek, měli bychom teď společně chvíli přemýšlet nad českým spisovatelem Bohumilem Hrabalem. Je to jeden z nejznámějších českých spisovatelů a v nedávné době se podařilo nějakým způsobem objevit dlouho zapomenuté nahrávky z libické evangelické fary, kde Bohumil Hrabal několik let za sebou vždycky jako host adventního setkání promlouval k přítomným evangelickým věřícím a o tom se tu a tam v literatuře zmínka najde, ale nevědělo se, že existují ty audionahrávky, že to prostě bylo zachyceno na jednoduchý magnetofon. Tohle je vlastně docela čerstvý nález a já bych vám rád, jestli s tím souhlasíte, něco pověděl o tom, co se tam teda vlastně nového a možná i překvapivého o Bohumilu Hrabalovi dozvíme. Jestli to takhle může být. Když teda zkusím začít úplně od začátku, tak Bohumil Hrabal, jak asi víte, je spolu s Jaroslavem Haškem, Karlem Čapkem, Milanem Kunderou opravdu jeden teda z nejvýznamnějších českých spisovatelů 20. století v řadě zemí. Je to ten úplně nejznámější český spisovatel. Třeba v Maďarsku nebo v Polsku Hrabala opravdu čtou v současné době čtenáři víc než tady u nás dokonce. A vedle toho je vlastně velmi populární i v tak exotických zemích, jako je Japonsko třeba. Takže taky díky řadě jako jeho nadšených příznivců, kteří poměrně brzo začali pracovat na tom, aby se Hrabalova díla překládala i do jiných jazyků, takže je to vlastně teda opravdu spisovatel světoznámý. A pokud jste četli některé z jeho knih, tak jste si asi všimli, že Hrabal takovým zajímavým a ne úplně snadno srozumitelným způsobem poměrně často zmiňuje taky všelijaká duchovní témata. Buď biblické postavy, nebo mluví o tom, že najednou vnímá nějakou situaci, která jako kdyby se zatřpitila svatou září. A z tohohle důvodu se i mezi znalci a odborníky docela dlouho tak nějak jako vyskytovala otázka, zda by se dalo nějak zpracovat, zda by se dalo nějak zmapovat, jak to teda vlastně v tom Hrabalově literárním díle je s těmito duchovními motivy. Pokud jste měli v ruce některý ze svazků sebraných spisů Bohumila Hrabala, těch 19 svazků, které Václav Kadlec spolu s kolegy dal dohromady, tak zejména teda z toho 19. svazku, kde jsou rejstříky, vyplývá něco, co, nevím, možná jste o tom slyšeli, Ježíš Kristus je nejčastěji zmiňovaná postava v literárním díle Bohumila Hrabala. Ježíš Kristus je nejčastěji zmiňovaná postava v literárním díle Bohumila Hrabala. Já se přiznám, že jsem to nevěděl, pamatoval jsem si z dětství, nebo z mládí spíš, silné čtenářské zážitky nad Hrabalovými knihami a že se tam tu a tam vyskytne Ježíš, to je pravda. Zároveň je teda fakt, že v těch 80. letech, kdy jsem já a lidé mojí generace Hrabala četl, tak vycházely ty Hrabalovy knihy už teda nějakým způsobem podrobené cenzuře. Takže se některé ty odkazy, třeba právě na Ježíše, do těch publikovaných verzí Hrabalových knih nedostaly. Jo, známý je příklad Příliš hlučné samoty, která vyšla v takové trochu okleštěné podobě, ještě v kombinaci s novelou Něžný barbar v takovém zvláštním vydání v knize, která se jmenuje Kluby poezie. A když Hanťa, ten vypravěč, hrdina Příliš hlučné samoty, v jednu chvíli má takové zvláštní vidění v té sběrně ve Spálené ulici, kde taky Hrabal pracoval, a Hanťa byl jeho kolega, tak v té verzi, jak to Hrabal napsal, Hanťa najednou před sebou vidí Ježíše a čínského mudrce Lao Tse. Ale v té formě, jak vyšla Příliš hlučná samota spolu s Něžným barbarem pod názvem Kluby poezie, je tam jakýsi mladík. Není tam slovo Ježíš. Což docela dobře ilustruje to, že vlastně i ty duchovní motivy, jak s nima Hrabal pracoval ve své tvůrčí představivosti, prostě se nedostaly všechny ke čtenáři. Jo? Jiným příkladem je třeba
povídkový soubor Slavnosti sněženek, velmi slavný díky teda té filmové verzi Jiřího Mencla. Ovšem ta filmová verze z toho povídkového souboru vybírá jenom nevelkou část, v podstatě hlavně povídku Hostina a motivy z pár dalších povídek, ale třeba povídka, která je celá věnovaná řádové sestře Beatrič, která taky nazývá Hrabal, která pečuje o postižené děti v jedné vile v Kersku. A Hrabal tam vyjadřuje v podstatě úžas nad touhletou dámou, kterou obdivuje a prostě jako mluví o ní v podstatě dojatě. Jo. Tak ta byla okamžitě vyseknuta z toho souboru z ideologických důvodů, takže samozřejmě se nedostala do ruky čtenářům. Jo. Což je další příklad toho, že my jsme vlastně nečetli celého Hrabala. Jo, my jsme prostě v 80. letech nečetli celého Hrabala a i z tohohle důvodu, protože samozřejmě té cenzuře podléhaly mimo jiné ty duchovní motivy, jsou ty libické nahrávky vlastně velmi cenné, protože to najednou dává nahlédnout do toho, jak on vlastně přesně přemýšlel o těch duchovních věcech. Jo? Takže v té situaci, kdy se zdálo, že by někdo měl zpracovat duchovní motivy v díle Bohumila Hrabala, se najednou jako kdyby prostě překvapivě vynořila vzpomínka, respektive Hrabalův přítel a životopisec Tomáš Mazal měl informaci, že Hrabal kdysi navštívil Libici, jakousi faru v Libici a že existuje záznam té návštěvy. No, když mi tohle před 3/4 rokem Tomáš Mazal sdělil, tak já jsem zatelefonoval libické paní farářce, evangelické farářce Martě Zemánkové a ona byla tak laskavá, že prolistovala farní kroniku, ve které našla záznam 11 Hrabalových návštěv v rozpětí mezi rokem 1980 a 86, kdy Hrabal několikrát ročně, vždycky v adventu, z toho se stala taková tradice, ale taky párkrát o Velikonocích, jednou, myslím, že 2krát v létě, kdy navštívil přednáškový cyklus, který pořádal místní pan farář, historické přednášky tam dělal pan farář Soušek, který se s Hrabalem v roce 1980 spřátelil, ten libický evangelický farář. Oni měli společné téma, protože pan farář Soušek je jeden z těch, kdo se podíleli na překladu ekumenické Bible, na ekumenickém překladu Bible. Takže to byl prostě znalec jazyka a milovník příběhů, což teda znamenalo, že měli opravdu společnou řeč s Hrabalem. Jo? Protože Hrabal od dětství, jak to i zmiňuje v některých textech, miloval biblickou dějepravu, biblické příběhy měl v podstatě naspaměť a pan farář Soušek byl pro něj ohromně zajímavý partner k rozhovoru nejenom o biblických příbězích, ale obecně o literatuře. Jo. Takže oni se prostě spřátelili a potom, co udělali první pokus, že teda pana spisovatele pozvali na to adventní sezení v roce 1980, tak těm libickým evangelickým farníkům se to tak strašně líbilo a Hrabalovi samotnému se to tak líbilo a bavilo ho to, tenhle druh setkání, že se skutečně jako z těch jeho adventních návštěv stala tradice, jo, která trvala 6 let. Jo? A máme velkou část z toho, kromě té první a té poslední, zaznamenanou na magnetofonovém pásku. A já se za chvíli dostanu teda k tomu, co Hrabal zajímavého v té Libici na těch adventních setkáních říká, protože to skutečně jako dává takovou, bych řekl, novou perspektivu nebo nové světlo na i některé ty docela dobře známé motivy jeho knih. Ale ještě než to udělám a dostaneme se ke konkrétním ukázkám z těch libických nahrávek z evangelické fary, tak bych vám rád řekl nebo možná připomněl, pokud jste se s tím někdy už seznámili, co se teda jako o tom Hrabalově vztahu k duchovním záležitostem, k víře, ke křesťanství, k Bibli a tak dále, co se vědělo už předtím. Jo? On ve skutečnosti, když vzpomíná na své rané dětství v Brně, v Židenicích, tehdy tedy ještě Židenice nebyly součástí Brna, ale prostě dneska už jsou, kde on strávil prvních několik let života. On přišel na svět jako nemanželské dítě a fakticky prvních několik let jeho chůvou a vlastně téměř matkou byla jeho babička Kateřina.
Jo. A babička Kateřina byla hluboce zbožná katolička. Hrabal opakovaně vzpomíná na to, že měl pocit jako dítě, že bydlí v kapli. Protože ten pokoj toho domku v Balbínově ulici v Židenicích, kde on vlastně se narodil a prvních několik let života tam strávil, tak pro něj měl atmosféru, která mu velmi připomínala atmosféru kostela, kam ho babička každou neděli brala, protože tam visel obraz Krista se srdcem ověnčeným trnovou korunou. Možná víte, že tenhle motiv Krista se srdcem ověnčeným trnovou korunou se v Hrabalově literárním díle objevuje asi 15krát. V povídce Jarmilka, v ostře sledovaných vracích, respektive v legendě o Kainovi, v libeňské trilogii znova. Prostě tohle byl motiv, který i na těch libických nahrávkách on řekne, že když se jako dítě ráno probudil v posteli, tak první, co viděl, byl ten obraz Krista, takový ten, který zdobil typicky moravské katolické domácnosti, obraz Krista a obraz Panny Marie. Jo? Vedle toho i soška Panny Marie pod Šturcem, on na to prostě vzpomíná a pak ještě takový další větší obraz, kde Ježíš už je chlapec a Josef, tesař, řeže prkno a malému Ježíškovi jako prostě nějak na tom obraze předává ty tesařské dovednosti. Jo? Tak tohle viděl maličký Bohumil, když otevřel oči prvních několik let svého života, ale nejenom v té době raného dětství, protože on k těm brněnským prarodičům jezdil na každé prázdniny, na celé prázdniny, až někdy do 20 let svého života. On skutečně udržel celá 2 desetiletí svého dětství a mládí velmi silnou vazbu na zejména babičku. On dokonce se vícekrát přizná, že měl k té babičce silnější citový vztah než k mamince. Protože tam to bylo takové složité, maminka pro něj byla vlastně takové trochu tajemství, on se jí ostýchal, ona byla velmi, jaksi toužila být herečkou a to nějak toho malého Bohumila od ní odcizovalo, on se jakoby vlastně nedokázal s ní citově spojit, jak to popisuje, když to babička tu teda miloval. Jo? On dokonce říká, že k ní měl sakrální vztah a že ještě jako starý pán říká, cokoliv dělám, jako by se dělo v její přítomnosti. To je důležité, protože ona byla skutečně zbožná katolická křesťanka. Jo? A ta její zbožnost Bohumila fascinovala. On říkal, ona milovala Pána Krista a Pannu Marii jako své příbuzné. Jako kdyby to byli členové její rodiny. Jo. Takhle o tom mluví Hrabal. Jo. Takže tohle je důležité taky proto, že spolu se strýcem Pepinem je babička Kateřina nejdůležitější postava Hrabalova dětství. Jo. Ovšem strýc Pepin přichází na scénu až, když se v roce 1924 přistěhuje do Nymburka, jak to asi známe, kdy Jaromír Hanzlík tam přijde a křičí, což je víceméně jako věrné tomu, jak to bylo, že tam přišel navštívit svého bratra Francina a už tam zůstal do konce života, protože se dožil 85 let, tak to bylo docela dlouho. Nicméně to už je malému Bohumilovi 10 let. To v tom filmu je jako jinak. Jo? Tam ten Bohumil ještě vůbec není, jo? V tom filmu, zatímco ono už mu bylo 10, když přijde Pepin nebo Josef Hrabal do Nymburka za svým bratrem. Takže tohle je věc, o které se vědělo, pak se vědělo z těch jeho autobiografických textů, kde on si někdy vymýšlí, občas tam zakomponuje příběh, který se stal někomu jinému, takže to nemůžeme brát úplně jako doslova, ale přece jenom v hrubých rysech to dětství, jak ho líčí v Nymburce, v městečku, kde se zastavil čas, nebo v Krasosmutnění, což mimochodem brzo bude celovečerní film, Krasosmutnění, jo, jako vlastně pokračování Postřižin, jo, v čase to je po Postřižinách v Nymburce, tak v hrubých rysech to odpovídá realitě. On je dál jakožto dítě z katolické rodiny, jaksi
poměrně pozorným posluchačem katechety Leopolda Nikla, o kterém se zmiňuje i v těch textech, a to je historická postava. Stejně tak, a to je zajímavé, se velmi pochvalně zmiňuje o nymburském evangelickém faráři Ladislavu Jurenovi, dokonce ho zmiňuje třeba v Harlekinových milionech. To byl farář, který tam byl několik desetiletí a byl vynikající kazatel. Hrabal ho obdivoval, evidentně teda aspoň občas ta kázání taky slyšel, protože je komentuje v těch svých vzpomínkách a říká například toto, ať si teda jako osvěžíme mysl doslovným citátem. Nymburský evangelický farář Juren, tak to byl vynikající farář. Ten vždycky, když měl řeč nad hrobem, tak většina lidí šla z hřbitova a blaženě se usmívali. On si vybral ty podpůrné věty z písma, který mu to vyšprajcovali, že vlastně ten mrtvý je ten, kdo nás předešel, že vlastně ta věčnost je něco, na co se máme těšit, že smrt to není konec, ale začíná nový život. Takže v tomhletom duchu, jo, vlastně těm, kteří tady zůstali, říkal, vy se ještě musíte trápit, vy se třeba ráno musíte holit, zatímco ten zesnulý se už ráno ani nemusí holit a patří v samotnou tvář Boha. Takže lidi odcházeli ze hřbitova, byli vlastně veselí. A jinak to byl taky vynikající hudebník, nosil tmavý brýle, měl takovou bratku jako vyzývavou a báječnej byl v kvartetu, hrával na violu a dovedli krásně hovořit. No a potom měl syna, jo? Ten měl prvního Harleje v Nymburce. A když tátu vozil na ty pohřby, jo, i s tou vlající kutnou, no tak to letěli prostě. Ten jel, ten jeho syn, ten dělal 120 km za hodinu, jo. Najednou proletěl Juren s červeným kalichem a jeli někam na pohřeb, jo. Takže nás kluky dojímal ještě víc teda tím Harlejem. Tohle je několik vět, které zazněly v Libici nad Cidlinou, protože jaksi ta zmínka o faráři Jurenovi, který dokázal potěšit pozůstalí na pohřbu, a to se o něm jako vědělo, jo. Samozřejmě to se netýkalo to, když, já nevím, byla tragédie, nebo když někdo zemřel prostě v mladém věku, jo, ale když prostě, jo, to on tam taky vysvětluje, když prostě zemřel člověk v tom věku, kdy se už, jako je to na řadě, to umírání, takže on skutečně dokázal těm lidem takhle ohromně pasířsky posloužit a ten Hrabal tohle zmiňuje v Harlekinových milionech. No a když je potom v 80. letech na faře v Libici, tak se ho na to ptají, co ho tak oslovilo na tom faráři. No. A on to takhle rozvypráví, jo, včetně toho Harleje tam. Jo. A samozřejmě je to teda s tou jeho dikcí, s tím jeho gustem, ale je to vlastně jako hezká vzpomínka, naprosto teda v tomhle případě autentická, protože toto je jako farář Juren je pochovaný na nymburském hřbitově, to je prostě historická postava. Takže jak to teda bylo v tom Hrabalově životě se vztahem k víře? No, byl vychován zbožnou katolickou babičkou a taky v Nymburce se účastnil bohoslužeb a exceloval na hodinách katecheze, protože uměl nazpamět biblickou dějepravu. On miloval ty biblické příběhy a katecheta Leopold Nikl ho dával za příklad hodný následování ve znalosti biblických příběhů. Dokonce ho třeba nechal, což on se rád, ještě 70letý Bohumil Hrabal se tímhle pochlubí na faře v Libici. Jak byl veden prostě jednou půvabnou spolužačkou přes dlouhý chodby do dívčí třídy, aby tam na pokyn katechety Nikla odvyprávěl příběh obrácení apoštola Pavla. Jo? A on vzpomíná, jak se tak jako nakročil a prostě nadech se a z patra tam vyseknul příběh obrácení apoštola Pavla. Bylo by slyšet špendlík spadnout tam. A Leopold Nikl, když to slyšel, tak těm děvčatům, samozřejmě Bohumil byl v 7. nebi, to byla dívčí třída. Slyšíte to, děvčata? Řekl a pak na něj, děkuju ti, Bohoušku. A Bohoušek odešel triumfálně vstříc šťastným zítřkům. Takže takhle. Na druhou stranu ale, pokud jste třeba četli ty Hrabalovy dětské vzpomínky, které vyšly právě jako v rámci té trilogie Městečko u vody o těch nymburských prostě zážitcích jeho a jeho rodiny, tak je tam i docela taková vlastně už poloha, kterou je Hrabal znám, že si taky dělá někdy poměrně jako ostrou legraci z děkana Spurného tentokrát,
Děkan Spurný, o kterém hovoří v souvislosti s tím, že měl tedy zálibu v alkoholu a že jako měl nějakou kuchařku a zdá se, že teda i jako víc než jenom kuchařku. A on o tom Hrabal hovoří jako vlídně a velkoryse, ale zároveň teda jako je zřejmý, že to není jenom jako z hluboké úcty tady k té osobě. Nymburské rodáky teda uklidní, že žádný děkan Spurný, žádný děkan tohoto jména v Nymburce nepůsobil. Jo? Takže to není tak, že by mluvil o konkrétním člověku, jo? Na rozdíl od Leopolda Nykla a Ladislava Jurena. Nicméně Hrabal se nějak v době dospívání dostává taky do rebelie, logicky, jak to tak bývá, i vůči těm tradicím spojeným s tou jeho katolickou výchovou. Jo, takže si jednak z toho dělá šprťouchlata, i když zase na druhou stranu pozor, jako náctiletý Hrabal dokáže napsat naprosto dojatý líčení Rafaelovy Madony a naprosto zanícený líčení interiéru chrámu svatého Jiljí v Nymburce, kde mluví o prostě typicky nebo bytostně české touze po Bohu, jak se zrcadlí prostě i v té výzdobě toho kostela. Jo? A tohle je už Hrabal mládenec. Jo? Takže tam není jenom ta poloha toho, že si děláš prťouchlata z těch církevních záležitostí. Jo? Nicméně posléze přichází, protože Hrabal je ročník 1914, takže jak říkával s oblibou, byl odkojen rakouským mlékem. Narodil se jako poddaný císaře Františka Josefa, vlastně na začátku první světové války. Teďko bude mít 110. výročí narození 28. března. A tím pádem, když teda jako Hrabal dospívá, tak se dostává do jakýhosi pochybování o té víře, kterou mu teda předali jeho nejbližší příbuzní. No a pak přichází druhá světová válka, kterou Hrabal sice celou prožije víceméně v bezpečí, protože kromě toho, že najednou zmizeli jeho židovský kamarádi, v podstatě v tom Nymburce celá ta válka jako kdyby neprobíhala, jenomže on sloužil u dráhy, jak možná si vybavíte, ostře sledované vlaky jsou dost autobiografická záležitost, tak v Konec Chlumí působil jako výpravčí a mimo jiný sledoval, jak občas najednou jede vlak plnej raněných nebo mrtvých vojáků, jo? Nebo zvířat, jo? Prostě skotů nebo konňů. Jo? Jak vlastně ta fronta takhle občas dejchla i do toho jakoby provinciálního prostředí těch kostomlat na Nymbursku, tím, co tam jezdilo v těch vlacích, že jo? Z těch front. A Hrabal tehdy prodělává takovou pozoruhodnou vlastně krizi víry, kdy ta dětská víra, kterou nějakým způsobem vstřebal, tak je najednou vystavená teda jakoby velkým pochybnostem, jak to, že tomu Pán Bůh nezabrání, jak to, že tomu šílenému válečnému utrpení Pán Bůh nezabrání, tak i napíše několik básní, které jsou takovým hořekováním, takovým lamentem, jo? Jako Pane Bože, jak se na tohle můžeš dívat? Jo? To je fakt zajímavý, že ta důvěra mezi ním a těma libickýma evangelíkama byla tak velká, že on tam mimo jiný na té faře těm evangelickým věřícím přečet několik těch básní, který napsal v roce 1944 jako takový hořký protest proti tomu, že Pán Bůh s tím nic neudělá, s tím hrozným prostě děním, který prostě sledoval byť jenom zprostředkovaně, že jo? No, anebo občas teda na těch vlacích. Jo? A ta jeho víra se teda jako rozhodně otřásla v základech, ale co je strašně zajímavý. On, jak možná víte z doslechu, nakonec tu válku přečká víceméně jako v klidu, jako teda prostě pracovník u železnice, výpravčí v těch kostomlatech, to je jako ta nejznámější, když ne první etapa tohodle jeho působení. No ale potom, zřejmě i taky v důsledku té válečné zkušenosti nebo toho traumatu,
dojde k závěru, že ten spokojený život toho zajištěného mladíka, který v době, kdy se prostě na těch frontách zabíjejí prostě lidi po tisících, tak on chodí na tenis a do tanečních a na zábavy prostě někde u Labe v Nymburce. Jo? A najednou mu to hrozně zhořkne, jako něco, na čem jako pak už nemá sílu se podílet. Jo? Takže ačkoliv teda z určitého pocitu závazku vůči rodičům dostuduje ty práva, který začal studovat už před válkou, ale pak byly zavřený vysoké školy, takže on pak dostuduje práva, takže je to judr nakonec, doktor práv. Na jeho oddacím listě, to je kouzelný, když se potom žení s Eliškou Plevovou, tak to je ta doba, kdy stejně jako Hanťa, tedy Jindřich Pojkert, pracuje ve sběrných surovinách ve Spálené ulici, tak tam je judr Bohumil Hrabal Balič. Jako balič starého papíru, tam v tom lisu sběrny. Jo. A to už signalizuje ten zvláštní kontrast, který bude jako charakterizovat celý jeho další život. Jo? Že to je prostě ten bohatý mládenec, syn správce pivovaru z Nymburka, horní střední vrstva, doktor práv, který po několika krátkodobých zaměstnáních jednak prostě odejde pryč z Nymburka, nakonec se prostě usídlí na pražské periférii, mimochodem asi 200 metrů tady odsaď, v ulici Na Hrázi, což ovšem tehdy je prostě v podstatě opravdu jako docela Bronx, to je prostě, že prostě periférie, kde ve starých vybydlených barácích bydlí opravdu chudí lidi, spousta romských rodin, se kterými on si vždycky ohromně rozuměl. On to prostě miloval. To, že se v tom jeho bytečku, který si udělal z bejvalý dílny, že tam hemžili romský děti. On to prostě měl hrozně rád, tohle. Ten pan doktor práv Bohumil Hrabal z toho bohatýho prostě pivovaru. No a přihlásí se jako brigádník na Poldinu Huť do Kladna, kam teda s ostatníma chlapama v těch prostě pracovních šatech jezdí autobusem každý brzo ráno a pracuje teda manuálně jako dělník, ovšem nosí si sebou pod tou dělnickou košilí duchovní literaturu, to je zajímavý, jo? Tenhle ten kladenský dělník totiž je doktor práv a vozí si sebou pod tou spocenou košilí prostě, já nevím, Tao Te Ching a prostě knihy, který vlastně by tam člověk jako nehledal v těch kladenských hutích. Jo? A žije tímhle životem, zpětně to hodnotí jako své nejšťastnější roky, kdy neměl nic, kdy prostě jako měl o něco míň peněz, než kolik jich vydělal, takže prostě žil opravdu úplně takhle chudičkým způsobem života. Potom, co utrpí vážný úraz, na pražštího prostě rozbitý jeřáb a roztříští mu lebku, je celkem nepochopitelný, že to přežil. 3/4 roku se potom zotavoval v nemocnici, ale přežil to. Posléze po nějaký době teda změní zaměstnání a už není teda brigádník na hutích, ale balič starého papíru. A ještě poslední to jeho zaměstnání, kdy už má málem na dohled důchodový věk, je, že několik let ještě pak pracuje jako kulisák v divadle S.K. Neumana. Jo, takže zase tady blizoučko v té synagoze slavný libeňský má to divadlo v podstatě jako svůj sklad, takže i kolem té synagogy se hodně vyskytoval. A tohle je prostě to v období jeho života, který on, a teď přátelé, v Libici nad Cidlinou, 70letý, pan spisovatel Bohumil Hrabal říká, že to, co se s ním stalo, když se rozhodl opustit ten blahobyt nymburského pivovaru, přestěhoval se na periférii a žil s úplně obyčejnýma lidma a pracoval manuálně a snažil se teda jakoby pomáhat těm lidem kolem sebe, tak on říká, že to je úplně jako to, co se stalo apoštolu Pavlovi. Že jako kdyby na něj prostě jako z nebe se stoupil blesk, jako kdyby spadl z koně, že jo, on pracoval tady s tím motivem výtvarného umění, že Pavel spadl z koně a na chvíli jako oslep a popisuje to jako obrácení a popisuje to jako znovuzrození.
Znovuzrození, který pro něj znamenalo, že prostě pryč ten blahobyt nymburského prostě syna správce pivovaru, teď jsem tady pro ty lidi, pro ty obyčejný lidi, já nechci nic víc, než mají ty úplně obyčejný lidi. A říká, a to je hrozně zajímavý, několikrát v těch adventních úvahách, že v něm ohromně rezonoval ten Ježíšův příběh, jak ho znal z biblických dějepravy. A že to vždycky bral tak, že chtěl žít jako malej Kristus. Malej Kristus. Takhle to tam řekne několikrát na té faře. Že prostě se snažil nějak pomáhat těm chudičkým lidem v té Libně a tak dál. Takže to prostě takhle měl propojený s těma biblickýma příběhama v obrácení Saula z Tarzův, apoštola Pavla. A on třeba v jednom textu Hrabalově najdete větu: poslouchám Ježíše u dechtového jezírka, jak rozpráví s cikány. On ještě teda použil slovo cikán, ne Rom, jo? Ale takhle on velmi rád, možná pokud jste četli některé ty texty, kde on vlastně toho Ježíše zasazuje do současných periferních pražských souřadnicí. Takže Ježíš chodí do školy v Libni a potkává se tam s těma jakoby obyčejnýma lidma, takhle s tím pracuje literárně. Čili to, že Bohumil Hrabal dokáže si dělat šprťouchlata z všelijakých lidských slabostí pana děkana Spurného, to jsme z jeho knížek věděli. To, že měl velmi kladný vztah k pivu a že v některé pasáže některých jeho knih jsou poněkud obhroublí, poněkud dost obhroublí, to jsme taky věděli. Oni to teda proti němu taky používali, že jo, některé pasáže s obsluhlasem anglického krále byly prohlašovaný za prostě vrchol nemravnosti. No je to trošku teda jako zvláštní, protože jakoby v téhle době se už teda jako v krásné literatuře zrcadlily i jako odvrácené strany lidského života a zas až tak velká prudérie vůči jakoby výslovnému zobrazování, já nevím, intimních záležitostí třeba v americké literatuře vůbec nepanovala. Jo? Ale tady to přece jenom bylo takový, že to bylo na hraně a Hrabal byl v některých kruzích považovaný za prostě takovýho jako hospodského povaleče. Jo? A člověka, který je vlastně obhroublej a tak dál. Jo. Já to říkám proto, jednak, že asi se to k nám v různých podobách doneslo, ale že pro mě je upřímně řečeno jako docela neuvěřitelný. Ne, že ho v tom roce 1980 pozvali na tu faru, aby to zkusili, teda, jo, jaký to bude, když pan spisovatel teda něco poví o poslední adventní neděli, ale že to ty místní evangelíky tak bavilo a že to Hrabala tak bavilo, že se rozhodli, že to budou dělat dál, že se spřátelili. A spřátelili se natolik, že si už ze sebe pak můžou dělat legraci. To je ohromně zajímavý. Já myslím, že je nejvyšší čas na další citaci. Tak třeba, jo, vemte si, pan spisovatel Hrabal je hostem na evangelické faře v Libici nad Cidlinou. Jo. Zazní společný zpěv vánočních písní. Já se to snažím většinou přetočit, já to mám v MP3, takže když poslouchám ty nahrávky, tak se to snažím přeskočit, protože to opravdu jako docela bolí. Jo? Ta hudební kvalita toho, co se tam vozejvá, jako, jo? Nebo jak to říct. No a dospívaj a teď Hrabal. Jo? Ještě bych měl takovou malinkou poznámku. V té křesťanské písni, která je o narození Páně, jo, jak jsme zpívali o tom Kristu, jo, o tom maličkým Kristu, tak přece bereme to tak, že on je mezi náma přítomný. Jo. A já mám ale takový dojem, že kdybychom to měli jako graficky znázornit, jo, že k nám přichází tou písní, jo, že jsme ho vlastně jako pozvali mezi sebe. Jo. Vždyť víra hory přenáší. Jo. Tak já mám takový dojem, že kdyby tady už jako i s náma byl a slyšel ten rozladěný klavír, takže by sem nevešel. Že by se z něj stal ten krásný mladý muž a řekl by: Marta, Marta,
O mnohé věci se staráš, ale na jednu věc zapomínáš. Za 150 korun nechat naladit klavír. Takže já myslím, jo. A pak pokračuje hrozně pěkně, to je fakt zajímavý, jo. On takhle neustále lavíruje mezi v podstatě jakoby přátelskou legrací a pak tam rozvine strašně zajímavou teologickou úvahu o kráse. Jak je to důležitý? Jak je to důležitý, jestli to, jakým způsobem člověk uctívá Boha, je taky krásný. Jo? Nebo jestli to jako teda vlastně bereme tak, že je to jedno, že je ten klavír rozladěný. Jo? Chudák pan farář Soušek tam potom snaží to jak zachránit. Jo? No vysvětlí, že tam zrovna nedávno byl ladič, ale že to jako zřejmě nějak zkazil, ten ladič. Jo? Ale hlavní je, že tam jako nebylo potom dusno, jo? Tam nebylo potom jako, že jejda, no tak to asi už bylo naposled, co jsme ho pozvali. Jo? To mě právě připadá ohromně zajímavý na těch rozhovorech, že oni se spřátelili. Že tam je prostě tahle atmosféra, která dovolí Hrabalovi, na rozdíl od třeba těch oficiálních publikovaných textů, vlastně opravdu otevřít srdce a bez nějaký mystifikace, bez nějaký stylizace, bez nějakého pábení, prostě opravdu říct, co si myslí. Konec konců to nebyly žádný davy, to nebyla veřejná akce. Já jsem se bavil s lidma z okolních vesnic a některý dokonce evangelíci, třeba z Bošína, jo, to je kousek, nevěděli o těch Hrabalových návštěvách na faře v Libici. Přestože jako to bylo opravdu kousek, ona byla obava, aby se to nerozkřiklo, aby to nepřinákalo teda pozornost všelijakých orgánů. A tím pádem to bylo takový, že se úplně o tom jako nemluvilo hlasitě. A těch lidí tam bylo tak, to je v té farní kronice, jak mi paní farářka Zemánková vypsala těch 11 návštěv, jo, tak ten pan farář Soušek byl tak pečlivý, že tam vždycky napsal, kolik tam bylo lidí. Jo. Takže to číslo je třeba 26 nebo 31, takovejhle nějaký v podstatě jako poměrně komorní jako set. Akorát, že jeden z těch lidí, pan Jiří Hofman z daleké Aše, velký ctitel Bohumila Hrabala, protože byl kamarád jednoho z těch libických evangelíků, tak se o tom dozvěděl od něj a jezdil tam složitým vlakovým spojením z Aše s magnetofonem. A to je ten důvod, proč máme ty nahrávky. Protože on to celý nahrál, ovšem až do června roku 2023 to zapadalo prachem na poličce doma u pana Jiřího Hofmana. Já, když jsem se přes toho pana Milana Čejku, toho jeho kamaráda, který mu tenkrát bylo 40, teď je mu 80, a on se s ním 20 let neviděl, jo? A měl na něj jenom starou mailovou adresu, o který nevěděl, jestli funguje. Zkusil mu napsat, druhý den dostal odpověď. A během 3 dnů já jsem na Hračanský třesoucíma se rukama přebíral 7 audiokazet starých, přičemž on mi říkal, že neví, jestli na nich ještě něco je, že 40 let neslyšel, že dávno nemá magnetofon, že to může být zmagnetovaný, že to mohlo spadnout do vody, že se to mohlo propsat, že jo, jak tak stárnou ty audiozáznamy. Nic z toho se nepotvrdilo. Ty záznamy jsou ve velmi dobrý jako technické kvalitě ve skutečnosti, takže to bylo možné bez problému digitalizovat. Kdybyste někdo si to chtěl poslechnout, já vám to beze všeho pošlu v MP3 přes úschovnu, to jde prostě poslat. A je to opravdu fascinující, protože je to najednou takový pohled, nečekaný pohled do opravdu nitra toho, co se odehrávalo v Hrabalově myšlení. A vemte si, přátelé, je to rok 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, to znamená, Hrabal má za sebou příliš hlučnou samotu, obsluhoval jsem anglického krále, má v podstatě ty nejznámější svoje díla za sebou a to, co tam říká, to zrálo desetiletí. Jo? To není jako když jako mládenec napíše dojatý líčení interiéru chrámu svatého Jilí. Tady mluví prostě sedmdesátník, který to promýšlí celý život.
ty duchovní záležitosti. A je to opravdu s podivem, že teda, ačkoliv podle všeho studijně se té Bibli věnoval teda jako v podstatě dokud chodil do školy a porád dokola čet tu Dějepravu, no tak to sype z rukávu. Jo? On nemluví samozřejmě z papíru, mluví z patra a vždycky naváže na kázání místního pana faráře, který tam něco poví k těm Vánocům a pak dají slovo jemu a on tam prostě normálně jako sype biblický podobenství a ze starého zákona, z nového zákona, prostě jako si člověk říká, jejda, to jsme teda nevěděli o panu Hrabalovi, že je takhle do toho začtenej. Dokonce já, a upřímně řečeno, nevím, jestli mu úplně jde věřit. Nemyslím, že byl lhal, jo, ale skoro si říkám, jestli jim nechtěl prostě udělat radost. Když říká, mimo jiný, že v podstatě každý rok si přečte celý evangelia. Tak to tam mimo jiný říká, jo. Až říkám, no teda, to nevím úplně, jestli každý rok si přečte celý evangelia a třeba to tak bylo, ale taky je určitě potřeba počítat s tím, že protože ho to tam bavilo a protože se tam cítil přijímaný, tak určitě taky jako se snaží udělat radost těm hostitelům. Jo? To si myslím, jo? Že je zřejmé. Ne, že by říkal něco, co si nemyslí, ale že se jakoby naladil na stejnou vlnu. Protože kdyby byl v hospodě u tygra, tak by asi volil trošičku... Zajímavý je, že člověk zná některé ty věty, které on vysloví na těch nahrávkách v Libici. Člověk je zná z jeho textů, ale zní to trošičku jinak. Jo, že to je jako jemnější na té faře. Jo, takový jako, že opatrněji volí slova. Jo, třeba byl na evangelické faře a řekne tam větu, kterou několikrát používá ve svých textech, která se mu hrozně líbila u Josefa Kroutvora, kde ji našel v jednom eseji, že je velkým pokušením českého intelektuála brát na sebe žíněné roucho českých bratří. Jo, tak žíněné roucho českých bratří, to je něco, co podle Hrabala, když prostě sedí s přáteli u tygra a přijde tam někdo oděnej v žíněném rouchu českých bratří, tak je to v háji. On dokonce řekne ještě něco víc než v háji, protože prostě to najednou končí legrace, najednou tam začne někdo nastolovat nějaký teze, a není připravený taky to trošku jako ironizovat. A tohle je zhruba význam toho sousloví. Jo? Žíněné roucho českých bratří, to není nic proti evangelíkům, nic proti jako odkazu české jako reformace. Jo? Je to prostě taková určitá metafora urputnosti, řekněme. Jo? Urputnosti a trvání na nějakých abstraktních tvrzeních. Jo? No a on to tam klidně řekne na té faře. Jo? I když samozřejmě teda neřekne, že jak přijde k nám někdo v žíněném rouchu českých bratří, tak jsme v háji, to neřekne. Řekne, na to pozor, přátelé. Na to žíněné roucho českých bratří. Takže, končím, co se ještě vědělo. Vědělo se o té jeho pozoruhodné životní pouti, že tak, jak to zrcadlí v řadě těch textů, nakonec vlastně v podstatě celý život nějak intenzivně přemýšlel o lidské pomíjivosti. Ve skutečnosti Hrabalovo literární dílo obsahuje tolik zmínek o nebesích a o věčnosti, že podle všeho žádný český spisovatel tak často nemluví o věčnosti a o nebesích. I když v široké škále významů. Někdy to je takový hravý, někdy je to prostě katolický folklor, jindy zase to jsou ty taoistický nebesa, na hrázi věčnosti, tak říkal té ulici, že jo, tady kousek odsaď. A zároveň ale je zřejmý, že on o tom hluboce přemýšlí, že smrt je pro něj ta mez a že člověk jako může jakoby nahlídnout přes okraj, jo, přes okraj směrem k věčnosti. A že ve skutečnosti lidský život, aby byl správně žit, tak musí neustále být žitej s tímhle výhledem. Jo? Každý den jako by byl ten poslední.
Jo? Že to zintenzivňuje prostě přístup k životu, když si člověk je vědomý toho, že to skončí, té konečnosti. Jo? A když to pak slyšíte, tenhle motiv, který je v řadě jeho knih, jak o tom vlastně vypráví na té faře, tak je mimo jiný. Jo. On to hodně spojoval s tím náhrobním kamenem. Nevím, jestli jste někdy viděli ten náhrobní kámen, který nechal zhotovit tam, kde je pochovaný, stejně tak, jako teda je tam pochovaná jeho manželka, strýc Pepin, Francin, Mariška, jeho maminka, v Hradištku, který že, je hned vedle Kerska. Tam je prostě takový náznak kříže a v něm je tunel. V něm je prostě takový jako průzor. Jo? A on to vždycky spojoval se dvěma motivama. S cestou duší do ráje na obraze Hieronyma Bosche, malíře, který ho miloval, který před 500 lety maluje tunel světla, kterým jdou duše směrem do věčné blaženosti. Jo? A on potom v roce 75 dostal do ruky německý překlad knihy doktora Moodyho Život po životě. O zkušenostech lidí v blízkosti klinické smrti, kde se jako refrén objevuje znova a znova tunel, na jehož konci je světlo. Jo? Toho naprosto fascinovalo. On byl nakonec navíc přesvědčený, že ten Hieronymus Bosch viděl tenhle tunel. Jo, že ten malíř namaloval to, o čem mluví Moody v té své knize z roku 1975. Jo. Jakýsi tunel směřující ke světlu. A tohle je taky symbolický význam toho náhrobního kamene, jak on to chápal. Jo. To znamená, on se zabýval tím pohledem přes okraj směrem do věčnosti velmi intenzivně. Ovšem, tohle jsme jako věděli, ale teprve z těch nahrávek na té libické faře, kde on o věčnosti a o lidském údělu a smyslu lidského života, významu lásky k bližnímu jako náplni života, mluví úplně doslovně v adventních souřadnicích, takže prostě to spojuje s významem narození Krista a tak dál a v tom je to vlastně strašně zajímavý. Takže tím teda budiš řečeno už skoro všechno, jen snad teďko jenom pro představu. Jo. 20. prosince 1981. Do království božího vcházeli i násilní. To království je připraveno proto, aby ti lidé, kteří nemohou být pokorní, protože to odporuje jejich typu, ani nejsou možná blahoslavení chudí duchem, ani třeba nejsou prostí a tiší, jak Kristus vyjmenovává ty kategorie, kteří tam mají tu cestu nějak tak připravenou a priori, jo? Ale mají tam cestu připravenou i ti, kteří se tam doslova vbourají jako auto, když proletí zdí. Jo? Násilní vstupují do Božího království. I pro ně jsou ta nebesa připravená. Jo? Ten svět křesťanských nebes. Třeba Dostojevský. Tak pro něj pravoslaví bylo daleko víc než státní náboženství. Ty jeho otázky vždycky, i když to byl nesmírný živec, jo, to byl člověk, který mu jako nebylo všechno svatý, ale on byl vždycky ten napravený hříšník tím, že on velice často hřešil, ale zároveň vždycky rozpoznal, kde je ta cesta a že je to cesta Kristova. A vždycky razil takový, až dneska bychom řekli, existenciální označení, že jakoby byl radši s Kristem, nežli s Bohem, protože Bůh pro něj byl jako příliš abstraktní, kdežto Kristus je člověk a zároveň Bůh. Takže ten Kristus byl pro něj mírou všech věcí. Já teď čtu jeho deníky a taky zápisník, co napsala jeho manželka a každý křesťan tam s takovým zadosti učiněním zjišťuje, že mírou všech věcí lidských a vůbec obecných je ten křesťan v nás. Ať chceme nebo nechceme, ať hřešíme nebo nehřešíme, jsme děti Boží. A čím víc kdo hřeší, tím je blíž té cestě, že najednou se to jakoby zlomí a objevějí se ty hodnoty, to dobro v nás. A nejde jenom o desatero, jo? Jde o aktivní lásku k bližnímu, že člověk jde a pomůže a udělá. To je syn Boží. A ne ten, kdo negativním způsobem to vymenovává, jakože nepokradeš, nesesmilníš a neustále to jenom vymenovává, takže je v zajetí toho.
Je to všechno, jak vidíte, spojený taky s přírodou, to narození Krista, který bude za pár dní. My se vlastně současně účastníme narození Krista. Kristus, který je v nás, který jde tou cestou, tou dramatickou cestou, která je zároveň spjatá s rituálem celého roku. Protože co si v nás vždycky umírá, tak jsme šediví, jako napadal sníh. A potom je zase jaro, kdy to všechno znovu zkvete a je i vzkříšení a na nebe vstoupení. A pak jsou ty nádherné letnice a všechno jde jakoby s tou přírodou, čili my, když si všímáme toho, co vám říká zde přítomný pan farář a co se děje s přírodou, jak jdou ty měsíce za sebou, tak vidíte, že to všechno odpovídá téměř tomu, co tady vypráví pan farář o životě Ježíše Krista a o tom, co učil. To je pasáž z toho jednoho konkrétního adventního setkání. Přátelé, ty nahrávky, to je několik hodin, ve kterých teda samozřejmě najdeme dlouhé pasáže, kdy se tam prostě baví o seriálu Nemocnice na kraji města. Jo? A o tom, jestli měl režisér šťastnou ruku v hereckém obsazení a takovéhle věci, které třeba někoho jako zajímají taky. Jo? Ale to, že vlastně velmi často to míří přímo k těm jako podstatným otázkám víry, jo, tak člověk se skoro jako nestačí divit, že od toho pana spisovatele, který takrát se napil píva a taky nešel daleko pro sprostý slovo, prostě takovýhle úvahy, jo, kdy člověk si říká, no dobře, tak to tam řek a příště už ho nepozvou, nebo příště už to bude takový, že no možná zkusíme zase něco jiného. Ne. Nakonec důvod, proč to přestalo, byl úplně vnější. Jo? Je to do jisté míry možná tragický, že totiž Hrabal v tom roce 86 měl velmi vážný zdravotní potíže. A pak přišla ta série kalamit jeho životního příběhu, o který i přátelé blízký říkají, že on už pak nikdy nebyl takovej jako předtím, protože mu během vlastně 1 roku zemřely 3 nejbližší osoby ve vesmíru. Zemřel jeho brácha, se kterým měli strašně silný vztah, který bydlel v Kersku. Zemřela jeho manželka, Pipsi, Eliška. Zemřel jeho nejlepší kamarád Karel Marisko. A to všechno se stalo v průběhu vlastně jenom měsíce od sebe. Jo? A tehdy to Hrabala strašně semlelo. Strašně to semlelo ho, tak, že se v jistém slova smyslu dá říct, že se s ním nikdy úplně nevyrovnal už. Jo? On už potom, protože přece jenom to byl pán v letech, jo, v tu dobu, ročník 1914, jo? A tady to je doba 87-88, jo? Ale on, protože měl teda velmi tuhej kořínek, ačkoliv nežil nějak moc zdravě, on se dožil 83 let. A pak už teda čím dál tím víc měl jakoby potíže, že měl bolesti, že ho velmi bolely klouby, měl potíže psychický, to měl podle všeho trošku rodový, prostě, že měl jakoby depresivní potom sklony a stavy prostě sklíčenosti. A taky byl zároveň osamělej a zároveň bombardovaný fanouškama, který ho prostě jako pronásledovali a on se jich bál. Takže to vlastně jako bylo takový potom neveselý období. Jo. Až si člověk říká, jejda, to je taková škoda, kdyby se povedlo, že by i v tomhle jako velmi vlastně těžkém období, který on jako v podstatě od toho roku 87 prodělával, kdyby měl na blízku někoho jako toho faráře Souška nebo někoho z těch libických farníků. Jo. Ale tak kdyby, to je zakázaný v historii. Každopádně snad máte jakousi představu o tom, jaký velmi zajímavý nový světlo na Hrabalovo dílo ty nahrávky dávají. Já si nemyslím, že je třeba přehodnotit všechno nebo říct, že jsme mu doteď nerozuměli, ale myslím si, že je zřejmý, že je to opravdu nový poznání týkající se duchovního rozměru Hrabalova myšlení a toho, jak máme správně rozumět tomu, když on v těch svých knihách používá svatá slova a ty vlastně duchovní motivy. Tomu teďko rozumíme teda opravdu vohodně líp ve světle několika hodin jeho adventních meditací z libické fary. Díky za pozornost.